Zdravím vás, vážení diváci a posluchači na Spotify, u dalšího budíku z karantény. Už jsme se na vás těšili, já nevím, jestli byl už minulý týden, nebo jestli nebyl, já vlastně nevím. Já myslím, že jsme měli minulý týden přestávku zase. Je to asi náročný, je to... já se v tom přestávám orientovat. Ale... Já jsem se v tom neorientoval nikdy, takže... Ale teda zapomněl jsem říct, že vás zdravím samozřejmě já, Vojtěch Šoula ze svého pokoje. A já, Jakubko, ze svého pokoje. Nejsme v jednom pokoji, že bychom telefonovali takhle vzdáleně se na sebe. Můžeme v podstatě vidět. Já když se podívám tím směrem, tak teďka zrovna vidím. No, dneska vidím. Dneska bych mohl vidět, ale před chvilkou ještě byla chumelenice, takže bych zase neviděl. Jako mění se to opravdu. Ale globál, je to globál. Je to totální globál. To bych jako připomněl jako možná některým lidem, co se úplně jako v tomhle... Já totiž jako jsem zaznamenal spoustu názorů, že tak kde je to vaše globální oteplování, když je teďka v dubnu minusy. Já jen teda, aby pro sluchači věděli, my slovem globál označujeme globální oteplování. Nemusí to ano, být úplně jasný. Jo, to je dobrý začátek. Tak já bych jenom k tomuhle řekl, že globální oteplování se právě vyznačuje tím, že jsou extrémní výkyvy teplo. Teď před 2 týdny jsme tady měli pomalu 20 stupňů a teď zase pomalu až minus 20. Nádhera. No to je jedna věc a druhá, že prostě v rámci jednoho dne se vystřídá různý 4 jako... To je ten extrémní výkyv. Když se podívám z okna a prostě tam jsou 4 různý fáze, který bych očekával spíš o 4 jako týdnech, než během jednoho dne. Takže i to, pro ten termín je skutečně zavádějící, že to znamená jako podle některých globální oteplování, že se jenom otepluje. A teda, prostě, ano, nej, ono se... Planeta se otepluje konstantně. Konstantně se otepluje, to ano, ale někdy hold bude i zima, ale zima nastane právě i tehdy, když to nejmín čekáte. A tohle ano, byl jeden prostě z... Prostě to potom dojde až k tomu, že prostě v červenci bude sněžit. Už jsme, myslím si, že loni na konci května sněžilo, nebo něco. No, něco takového bylo. Hodně fajn věc tam. Ale už spíš jako i to, že na Sahaře někdy loni nebo předloni začalo sněžit. Prostě na Sahaře kurva ani neprší a najednou tam začalo sněžit. To je lehce nenormální. Ale tohle je náš už předlouhej úvod. Já myslím, že na čase rád vlastně měl... No, to je úvod. Takže máš ještě něco na srdci k úvodu? Připomeň ještě geniální tweet Václava Klouza mladšího, já si přesně nepamatuju, ale myslím si, že k tomuhle z tomu se hodí a potom ano. Bych dal zněl. Václav Klaus mladší, pan ředitel gymnázia a velký ekologický aktivista a rozumbrada. 2-3 roky dozadu napsal na Twitter něco v tom stylu, bylo léto, bylo vedro, A napsal. A začalo zrovna pršet, a byla hrozná zima. Najednou se prostě z těch 30 to šlo na ty krásné 20 a napsal. No, teď jsem týden jezdil do práce metrem, tak vidíme ten dopad globálního oteplování. To, abych zase začal jezdit autem, aby se nám vrátilo léto. Něco v tomhle stylu a pro nás je to nejlepší odpovědí na globální oteplování, že prostě vždycky, když začneme jít hnusně, tak si řekneme, tak musíme začít jezdit pořádně autem, aby jsme to teplo vrátili, takže je vidět, že sedíme doma na zadku, nikam nejezdíme a je to takový, jaký to je. Já jsem ještě v souvislosti s tímhle zaznamenal, že se nějaký prostě zpravodajský server, nevím už jaký, ale nějaký bulvární, něco typu Express.cz a právě komentoval tady tyhle jako změny v tom počasí a okomentoval to prostě takovým eufemismem v podstatě, počasí si z nás dělá apríl. A tak jo? To já normálně jako slýchávám aprílové počasí. To jako... No jo, ale vlastně, že jako, když už to jde do takovýhle jako výšin, že by možná, že tam v podstatě nebyl ani ten jev jako v podstatě rozebraný, ale prostě jenom řekli, no tak dneska bylo 30 prostě a zítra bude 15, ale tak a prý. Tak ono, takže... jistou jako každoroční jako opakování jako probíhá v tomhletom čase apríla.
což jako prostě co mi paměť čá, vždycky se jako to takhle chovalo, jen se mi zdá, že každý rok je to teda extrémnější, extrémnější. Jako, že no dřív právě, bylo... proto bych čekal nějakou kritiku aspoň, nebo prostě v hlubší ponor, ale zase no, tak Express.cz. Ono jde o to, že to napsala nějaká 40-letá frigidní stroskotalá existence, která jako si pamatuje, že vždycky bylo aprílové počasí a to, že před 20 lety to znamenalo jenom to, že jeden den pršelo a potom během toho dne začalo svítit sluníčko a teďka už dejme tomu se vystřídají čtyřroční období, to už je věc druhá. A myslím, že to i souvisí s tím, že spousta lidí tak nějak jako podvědomě vždycky, když zaprší, vždycky, když se ochladí, tak jako doufá, že vlastně to globální oteplování je pryč a tak radši si z toho dělají takhle jako tu srandu. To je podobný, jako když má někdo nějaký problém, já nevím, s alkoholismem a teď si dělá z toho srandu, že vlastně to žádný problém není. To je taková ta typická no, česká natura. No to je typická česká natura, ale samozřejmě se to můžu dovolit kritizovat, protože když vidím problém, tak to řeknu. Takže spíše jako takhle, ale byl to bulvární plát. Byl to Hele, až tohle bude na české televizi, nějaký odborný diskuzi, tak to už bude vážný problém. Až to řekne Daniel Stach, tak už to skutečně bude alarmující, ale no, ten no, úvod jsme pořád ještě nedokončili. Nedokončili, takže děkujeme za všechny naše názory. A rozvleklý ten... A jdeme dát naší improvizovanou znělku. Voku zvoní budík. Voku zvoní budík. Máme poznělce a jdeme rozebírat téma. Jaký to téma je? Dějí se šílené věci v České republice? Já zase jenom to musím přerušit, já nevím, jestli budík, nebudík. Nebudík. Takže vůbec... Stejně jsme to... Dvakrát jsme ho měli a stejně jsme to přesáhli. No to jo, ale prostě to bylo... Nedostojíme svému názvu. Ano, ale minule to bylo takový, že jsme podcastovali zhruba po měsíci teďka a třeba se po 5 minutách přestaneme bavit. Tak bude to kratší případně, no. Jako, jak myslíš? Tak jestli máš ten zvuk rád, tak já ti já ten zvuk chci, tak já dám jo, tu půl hodinku. Chceš. Já tam dám tu půl hodinku. Dobře, ale to si myslím, že diváky úplně nezajímá, kolik my si tam dáme. Je spíš zajímá dnešní téma. A tím se stalo docela neočekávaně, protože prostě stalo se to ze dne na den v podstatě. Výměna původně dvou ministrů, nakonec jednoho ministra. Naspíš prostě k tomu, čistky ve vládě. No, naspíš jako k tomu přivedlo to, že jsme se chtěli bavit, že najednou to zase vylezlo na CNN Prima News a teď jsme tomu jako nevěnovali velkou pozornost, protože to už bylo asi po pátý, kdy se měl někdo za někoho vyměnit, teda konkrétně právě jako asi už pátá výměna ministra zdravotnictví nebo kolikátá. Každý týden prostě někdo vytáhne, že by se měl vyměnit, pak přijde Babiš, řekne ne, nepočítáme s tím. Teď se to už konečně stalo. Stalo se to... Jak to na tebe působilo? Jenom aby jsme teda pro ty, kteří třeba nezaznamenali situaci, asi to je minimální lidi, ale tak řekneme. Zkrátka, jednoho dne pěknýho se celý den diskutovalo a zdrojem bylo CNN Prima News, což prostě což podle mě je zdroj nedůvěryhodný, ale vypadá to teda, že minimálně spolovede asi pravdu měl, že se spekuluje, že se vymění ministr školství Plagát a ministr zdravotnictví Blatňák. Oba dva to večer na tiskové konferenci popřeli a dalšího dne ráno bylo oznámeno prezidentem republiky, že v 11 hodin přijme nového ministra na hradě. Takže skutečně takhle šílený to bylo. A to školství se potom teda nestalo z nějakého důvodu. Já si myslím, že to bylo hlavně kvůli té kritice, která se vlastně vznesla proti té snaze vlastně toho Plagáta odvolat, že už by to bylo jako moc vlastně očividný, protože prostě víme, proč Andrej ano. chce, aby šel Plagát do prdele. Já mám i takovou teorii, že i záviselo na Miloškovi. Protože u Miloška víme, že chce Sputnika, Blaťák nechtěl Sputnika, novej...
Ježiš, jak se jmenuje, Aren... Arenberger. Arenberger, to je ten debilní jméno. Mně se líbí docela, mně se moc nelíbí, mně se právě moc nelíbí, zatím jako ze všech těch men jako je mi nejméně sympatický, ale tak ten, tomu je sputník uprdel, klidně se ho vezme, když to schválí teda Emma, i když teď už má což teda... Což nakonec popřel, je to prostě šílený, ale neznám Milošův názor na úřední maturity. Protože úřední maturity by měly být důvod podle mě plagátova odvolání, ovšem to chce jen Babiš a nevím kdo další, krom studentů. Prostě nikoho z vlády jsem nezaznamenal, že by k tomu měl kladný postoj. A no, z Hradu žádný postoj jsem k tomu taky neslyšel. Takže, Milošovi je to asi úplně. Takže asi jako Miloš řekl, ne, mě jsou, já chci, aby maturovali, takže plagát zatím nevyměním. Podle mě to tak jako, je to taky možný, ale zároveň tam ještě figuroval ten Petříček, který vlastně asi třeba zase před těma třema týdnama, kde Miloš řekl, tak... že chce odstranit právě Blaťáka a Petříčka a podle mě bude jako záhy na řadě. Takže... A tak Petříček je na řadě už asi 3 roky od té doby, co se pustil do Zemana, že jsme tady v životě neměli, jsme tady nikdy neměli, jak se, ježiš... otrávili s ním Skripala. Já vím, co myslíš, ale teď si nemůžu vzpomenout na ten název. No, takže od kauzy Skripal, kdy Miloš řekl, že jsme ten jed tady měli a vyráběli a vlastně jsme tím všechny zabili, tak od té doby jako Petříček jako ho velmi ho kritizuje za vztah k Rusku a Miloš ho chce vyrazit každý měsíc. Jako... No to jo, ale teď se mu k tomu naskytne lepší příležitost, protože v rámci následujících 2 dní probíhá velkolepej sjezd ČSSD, kde se bude volit nový vedení a já nevím, protože zase prostě ČSSD je klasický uprdele, tak nevím, jestli tam vznikl nějaký nový kandidát na vedení té strany, anebo to je teda Honza versus Tom. Já si myslím, že to zůstane Honza versus Tom a že se to hodně ukáže až o tom víkendu a že asi nemá úplně moc cenu spekulovat, protože takhle. Musíme si představit, co je to ČSSD. ČSSD je velmi stará strana, je to naše nejstarší strana, je starší ještě než KSČM. ODSK může závidět, ODSK může závidět ten věk, ale s tím věkem přichází ten... A tak zase, co je starý, není dobrý. Je? No, ten problém, že oni jaksi zakrněli. A nejenže zakrněli s různými názory, co mají, s tím, že potřebují být ve vládě za každou cenu, ať tam jdou s kýmkoliv. Já myslím, že oni, že to bude spousta lidí, co i zakrněla v IT technologii, takže na jejich sjezd, na sjezd naší největší online politické strany, jsem opravdu zvědavej. Nebo myslím, že oni mají sjezdy, jo, oni mají čas zde má sjezdy. Největší. Já myslím, no tak... Já vím, že nejstarší, ale jestli je největší, to nevím. Tak mají velkou členskou základnu. Velkou členskou základnu. No, aby jsme zase nemystifikovali, aby potom Adam Hruška se nevozval. Myslím, že možná ODSK jako předčí, ale... Myslím, že právě jo, no. Ale každopádně nejstarší je určitě. A faktem prostě je, že se rozhodli sjet online, aby prostě vyhověli právě těm pandemickým opatřením. Já jsem dneska zaznamenal právě, jak zmiňuji, nebo dneska, včera, nebo kdy to, včera asi, jsem vyrazil někam na Prochajdu a procházím kolem takového billboardu prostě, nebo taková ta plagátovací plocha a tam je zkrátka plagátek na ČSSD, už jako promo na volby a byly tam dva vedle sebe, už nás to viděl a zaujalo mě ono tam... Ono se to hodně řešilo minulý týden, ano. Jo, jedno z těch témat byly nějaký nemocnice, to mě úplně zase nezajímalo, ale to druhý bylo vlastně jako porovnání ženských a mužských platů. A ono... ten plakát říkal něco ve stylu, že ona nemůže dostávat 78% jeho platu a byla tam nějaká prostě ženská ve strojírně, ten nevím, bylo ono to spíš, docela pofiderní. No tak já jim jako přeju, ať řešej jako platovou rovnoprávnost. No spíš ten samotný plakát, jako samozřejmě myšlenkově jsou souzníme. Ono, ale... spíš co se řešilo, co se divím teda, že jsi to nezaznamenal, že ČSSD spustí na začátku dubna 2021 svoji předvolební kampaň, která nese titul Víme, co po covidu. To je souhrnej, tam právě, že víme, co po covidu, že budou řešit platy a tohle.
Víme, co po covidu, já optimisticky říkám, že covid nebude téma zhruba za 2 roky. Takže mi přijde dost úsměvný, že teďka řešejí víme, co po covidu, když oni jsou ve vládě, která by měla moc dobře vědět, jak moc rychle se očkujeme a jak se rychle zbavujeme covidu. A přijde mi teda jako... S tím se možná zaznamená nějaký vtípek, že sice vědějí, co po covidu, ale nevědějí, co během něj. Ano. Tak to mě spíš vlastně pobavilo. To jsem nějak zaznamenal, no. No, to bylo právě to jako hnedka, to prostě... byla jedna z prvních. Hmm. Takže my, já nevím, proč jsme se o nich začali bavit. No, my jsme se bavili o tom, A tam jde o to, že já si myslím, že to bude takový chaos, že se zvládnu i zvolit si předsedu strany, tak to bude fakt skvělý. Ale moc jim teda nevěřím, protože vím, co naši učitele, jaký to bylo, než se zvládne naučit s tím sama. Na vysokých školách radši ani nemluvit o technických stránkách připojování, tak úplně nevím, jak moc těhleti, jakože takhle rovnou najedou celostátní sjezd, nevím úplně, jak jim to bude fungovat. A doufám, že to spadne. Já jsem spíš zvědavý, přes jakou platformu pojedou. Jestli udělat... Nevím, jestli Zoom si... asi. No, Zoom, ne? Ale Zoom máš omezený 45-minutový projev a potom tě zutnou. Pak ti Zoom konference skončí, když nemáš zaplaceno, a já si myslím, že Zoom, že zrovna Zoom se jako čas zda kupovat nebude. A nebo to zjistí právě až během sjezdu. Což právě jako... Já si myslím, že asi tu technickou stránku nějak zvládnou, to bych asi úplně se o ně nebál, ale spíš mě vlastně zajímá, jak to dopadne a jestli bude možný ten, jako tu konferenci sledovat. Co by bylo zajímavý, asi úplně to nebude, se myslím, že nebo, nedá, nevím. Nebo... Ale muselo jako by se to jako nějak... se připojit. Dobře, ono by to mělo být ekvivalentem, přímým ekvivalentem k sjezdům politických stran. A tam jsou, tam jako de facto můžeš jako novinář na, do nějakých částí, kam tě pustí, ale do spousty věcí to je zakázaný, protože tam jde o rozebírání stranických jako interních věcí. Což vlastně i chápu, protože tam se mluví i o hospodaření stran, takže nemůžou si pustit civilní lidi, když zrovna budou schvalovat financování kampaně a teď se proflákne, že budou mít 20 milionů, tak Andrej do toho dá 25 milionů a víš, už mají víc. Nebo, tak že... Andrej dá rozhodně víc než 25 milionů. Andrej jako dá 89,5 a ještě spousta tý jako kampaně to nebude ani právě finančně přiznaná, stejně jako to má ve zvyku ODSka. Ale to je jedno. A jak my jsme se k tomu dostali? My jsme se k tomu dostali přes Petříčka. Že tam to bude, tam to bude duel Honza Hamáčku a Petříček. Já jediný jako důvod, proč bych trošku fandil Petříčkovi... Ty chceš ty zelený. Já chci ty zelený a vím, že Petříček k tomu má kladný vztah. To jo, ale podle mě se to prostě fakt nestane skrz to, nestane, že by museli mít 7%, no, a to jsou jako si oba dva, ale vědomí, že to není spíš možný. Jako umíš si představit věkovou základnu, co se točí kolem zelených, a věkovou základnu, co se točí kolem ČSSD. To prostě jako oni, to by bylo tak oni, do 20 oni, a pak na 60. Oni jako nemůžou najít společný slovo, ani kdyby se posrali. Jako je no sice, právě, mě to přišlo sice, od začátku bizarní. Je sice jako hezký, že teďka hledají jako i ty společná témata, že vlastně rovnoprávnost je věc, co strana zelených dlouho řeší. Teď to začala řešit ČSSD, ale... Jako takhle, když se podívám, vlastně kdo kandiduje v ČSSD, chlap a chlap, tak nevím úplně, jaká rovnoprávnost ČSSD jako funguje. A tak zase tam má Janču Maláčovou, hele, ministrení. No, chudák, možná. Ta je výborná, no. Ne, tak asi prostě je to, no, je to vtipná strana. Je to vtipný, ta koalice by byla úplně jako skvělá, nevolitelná hlavně, ale bylo by to skvělý. Je to asi, to jako kdyby šla do koalice ultrapravicová ODSK a ultralevicová KSČM. To prostě jako kapitalismus jako... a komunismus prostě dohromady nepůjde. Stejně jako strana zelených, co se zaměřuje na LGBT a ekotémata, a ČSSD, která se tváří, že trošku funguje na tom principu, kde vznikla, to je sociální demokracie, takže práva dělníků a podobně. Jako jsou trošku vzdálení, ale minimálně by to bylo zajímavý pozorovat skrz ty třeba grafický vizuál, to by mě bavilo. Oranžová, zelená. Oranžová, zelená, vlastně by to jako, vlastně by to bylo docela takový jako živý a fresh. Myslím, že jako by to třeba porazilo minimálně koalici Spolu.
No. Ale zas na druhou stranu vlastně ČSSD už rozjela svoji vizuální kampaň, kde barví lidi na žluto a to je pecka. Takhle by mohli barvit nepřátelé na žluto a přátelé na zeleno. Zatím jsem viděl žlutou Olenku Richterovou, tak tam byla tím pádem nepřítel, tak nevím, jestli budu začnou i s jinou barvou, ale dobře, tak my jsme se ale chtěli bavit o ministru zdravotnictví končícím lomeno. No, my jsme se spíš jako chtěli bavit jako o té celé problematice, jestli má skončit, nemá skončit, jestli se máme dozvídat ze CNN Prima News, že bude někdo končit. To je smutný, no, jako takovýhle zdroj. To teda, je to... No tak jak to na tebe působilo, jako tady tahle ta změna? Byl jsi ještě překvapený vůbec, nebo jsi řekl? Jako tak, takhle. Ty jsi, no celá já, jako naše sociální bublina si jako pamatuje 7. duben jako velmi významný den. Já už prostě tyhle ty hektické změny a názory vidím od té doby, co oznámil Mikuláš Mynář konec svého hnutí, protože pak se k tomu navalil další události. Protože podobně, jako se Blaťák dozvěděl o svém odchodu z České televize, teda ze CNN Prima News, tak se o svém odchodu dozvěděl náměstek pro jadernou energetiku z České televize. No, já jsem to zaznamenal. Takže jako ty události jako poslední době jsou úplně šílený a valí to snad ještě hůř než na Slovensku, což je... No jako zlatý Slovensko. Jako takhle, na Slovensku se mluví o vládní krizi, co máme tady? My tady máme jako krizi vlastní národnosti pomalu mi přijde. Jako teď by měli vyjet baníčtí rytíři, protože hůř už nebude. Ale... No tak Daniel Landa asi spí ještě, nebo já nevím. Zrovna Dana, no. Ale spíš... No tak samozřejmě, že nechcem. Dan. Spíš jsem teda jako chtěl říct, že to na mě jako působí, takže Blaťáka jsem sice úplně nemusel. Nemusel, já vím, no. Byl jako nudný, jako moje sympatie patřily plukovníkovi. Já se netajím. Ale ten Arenberger, mně se prostě to jméno nelíbí, ten Kukuč vypadá jak komouš. Tak povrchní, o koho hodnotí prostě ministra podle jména. Hele, ale já už jako nevím vlastně podle čeho bych měl tady pana dermatologa jako hodnotit, jo. Že jako, jo, je to doktor, zajímavý, byl členem komunistické strany, tak můžu si hrát na Forum 24 a říkat, tak je to úplně jako nepřístojný. Jako můžeš, ale je to trošku prostě v komunistické straně bylo takových lidí před rokem 89, že já to nikomu nevyčítám, když to nebyl agent STB jako někdo. Právě, takže jako to mi úplně, to mi zase přišlo, že jsem vlastně hledala senzace tam, kde úplně jo, není. Tak takhle, já se tomu ani nedivím, protože najednou přijde pan Arenberger, kterýho před týdnem o něm neštěkl ani pes. A najednou... A tak štěkali o něm hafani trochu, ale... To zase jako já jsem ho zaznamenával v poslední půl roce. Ale rozhodně to nebylo takový, jako třeba kdyby tam teďka dali flagra. No tak to určitě ne. Ale jakože prostě nikdo ho pořádně neřešil, nikdo neřešil, jestli má někde ulitý miliony nebo podobně. A teďka najednou se stane ministrem, takže opoziční média potřebují najít co nejvíc špíny, musí se chytit úplně všeho, tak já se nedivím, že se chytli zrovna tohodle. Jako zmínilo se to, ale vlastně mi to vůbec nezaujalo, řekl jsem si, tak byla to taková doba, no jako kdyby byl STBák, bylo by to horší. Zamoženě. No ale to hnedka ale řekl s tím lustračním tím, no. Takže no, trošku mi to přišlo jako až zbytečný, ale no, prostě. Takže já zůstanu u povrchního hodnocení, že se mi nelíbí jméno a Kukuč, protože ten Kukuč mi trochu připomíná takového Dolejše, trošku, a to prostě není sympatický Kukuč pro mě. A Dolejš má mnohem zajímavější ty kudrlinky. No to jo, on je retro, on je totálně retro, tenhle se aspoň trochu ostříhal, už nechodí ke kadeřníkovi z 90. let, ale prostě vím, že na mě teďka bude čumět pořád, nebo já na něj spíš budu čumět, protože každou chvilku je tiskovka ministerstva zdravotnictví a vím, že jako nemyslel jsem si, že to řeknu, ale prostě odchlíplý uši Blaťáka a jeho padající respirátor mi bude chybět. Je to tak, jako mě Blaťák úplně nevadil a zároveň nezaujal, prostě byl to, prostě takový, byl to takový nůďo a Primulák zároveň lepší. Neměl žádný velký průsery. Já prostě Primuláka jako z hlediska odbornosti, jo, ale prostě jako člověk to bude strašný hajzl.
A to prostě, já to nějak, to byl fakt strašný zmrt, jako to plně prostě vidíš. A já to nějak nedokážu jako oddělit, takže ta odborná stránka, samozřejmě to byl prostě zdaleka nejlepší z nich, ale jako v rámci asi, kdybych to měl, mohli bychom takový hodnocení. Můžeme si udělat takový superstar. Prostě Česká republika vystřídala za rok pandemie 4 ministry zdravotnictví, a za celou Babišovu vládu ty jsi mi to nějak posílal, kolik tam vlastně to bylo ministrů. Tohle je odchod 10. ministra za 2,5 roku. Což je šílený, což je fakt jako šílený to. Myslím, že už se stalo. A tady jako v rámci tohodle byly i ty čistky s těma pod těma obsanýma diplomkama, nebo to už bylo to zase dřív? To si nepamatuju, ale můžeme se najít seznam ministrů. Zprávy. No, takže zkrátka bylo to, je to prostě zajímavý, jako jak se to tady střídá, ano. Tak bych to krátce zhodnotil. Takže my tady máme prvního Áďu Vojtěcha. Hele, to co, je jak na kluka vzpomínáš, jako byla to taková, prostě on je fakt jako hezkej, takže byla to prostě ano, taková hezká. To byl nejsympatičtější kukuč. To je jako, to se musí uznat. Já bych tady to, jenom co se kolem něj, no, tak já už jsem si našel ty věci, takže já můžu spočítat ty odchody, takže vlastně první ministr zahraničí byl Jan Hamáček, jestli si vzpomínáš, na co jsem teda. Aha, tak to vůbec nevím. Vůbec, potom se jim teda stal až teprve Tomáš Petříček, 16. října 2018, takže rok po volbách. Potom se dělaly změny na ministerstvu zdravotnictví, takže to jsou dohromady už 4 změny. Na ministerstvu práce byl prvně Krčál, potom Maláčová, takže to je 5 změn. Takže potom průmysl, obchod, Marta Nováková prvně. Ježiš, ta byla s těma datama. Ano, a potom teprve až Multi Havlíček, takže to je 6. změna. Spravedlnost, prvně Malá, potom Kněžík a potom Popsala, a potom Kněžík byl odvolaný, a potom Benešová, a potom takže Neneška. To je 7. Ministerstvo dopravy, Dan Ťok a Zima. Takže to je 8. Teď je tam Havlíček. Jo, vlastně. Ale před Havlíčkem byl ještě Kremlík, že to je 9. Kremlík. Změna. Ten byl a dobrý, potom ještě ministerstvo kultury, takže Antonín Staněk. Takže potom Zaorálek, takže 10. Ano, takže 10, takže to bylo za celý dobu vládnutí 10 ministrů. Odešlo. Což je jako. Ale tak pojďme krátce zhodnotit, takže Áďa Vojtěch, pěkný kukuč, pěkný odborný, kukuč. Asi nic moc, no tak, ale tam šlo o to, že on byl nějaký markeťák a potom dělal s Babišem nějakým tom jeho, ani už nevím v jaký firmě, ale měl to aspoň trochu blízko k nějaký farmacii. Nevím, on je vystudovaný právník, to si já pamatuju. No. A vlastně se pořád zmiňovala ta jeho minulost se Superstar, což potom už to začalo být trošku jako začalo opakovaný, to být, ale původně to bylo vtipný. Je to dobrý motiv, který se s ním bude táhnout, stejně jako s plukovníkem jeho plukovník. Adam kromě toho, že v podstatě řekl v lednu, že máme hromady roušek a pak se ukázalo, že je nemáme, což tak jako nic významně jako, takhle, asi úplně. Já úplně vím, kde dostal příkaz k tomu, aby řekl, že máme hromady roušek. Stejně jako máme hromady vakcín, stejně jako očkujeme miliony lidí denně. Takže tomu zas tak nevyčítám. Možná, co bych mu tak jako vytkl, on jak asi takhle, on byl do toho vhozený, nikdo nečekal, že se zrovna teďka stane jako globální pandemie a nevím úplně, jak moc odborný jsme měli ministry zdravotnictví předtím. Nevím. Právě. Už dlouho jsem jako slýchal o tom, jak vlastně směšný, že většina lidí jsou buď právníci, nebo prostě totálně mimo obor na těch ministerstvech. Není to jako žádná novinka. Že on byl do toho trochu vhozený, moc nevěděl, nechal se mu trošku zametat, ale podle mě první vlnu zvládl docela jako důstojně, že on možná i díky tomu, jak byl zmatený, tak ty věci aspoň podával lidsky a lidi mu trochu věřili. Že byl takovej jako, že byli jsme na jedný jako lodi. Takže já bych mu dal třeba tak jako, když bych ho měl ohodnotit jako ve škole, já bych mu dal takovou motivační trojku. Troje bys mu dal, no jako
On potom mohl i za to rozvolnění, že před těma volbama. Jako tam je taky jasný, jako proč no, k tomu došlo. Ale tak prostě ne, to je tím, že nechal se sebou zametat, ano. Byl to spíš takovej, jako, takový pohunek. Ano, takže prostě. Já mu dám jako trojku. A jako za ten kukuč, tak asi trojec. No. Prostě jako on ten, je dobrý. Hele, jako dobrý. Do toho září to s ním šlo. Do toho září to bylo jako fajn. Nevím, jaký podíl měl na neúčinný jako e-roušce a chytrý karanténě, to zase jako úplně nevím. To spíš tak jako svádím na to, že IT tohle stát je fakt v prdeli, takže mu to taky nevyčítám. To jako patří na průmysl a obchod, co to má na starosti, takže tomu jako nevyčítám. Spíš jako neměl se ho nechat zametat, to byl jeho největší problém. Prostě nechal se mu zametat a tam byly ty roušky, že jo, ve školách, v srpnu se to řešilo, Andrej nechtěl, Adam chtěl, pak to teda nebylo, ani nevím, jak to nakonec nějak skončilo. To byly nějaký kompromisy, klasicky. Prostě no, jako prostě úplně trojec a čtyřec za mě, no ale za to, že je prostě hezký, tak já mu tam takže ta trojka právě. Přilepšíme mu. Pak přišel potom Primulák. Náš jako největší náš největší odborník, co jsme ho poslouchali vlastně už od začátku epidemie. Od začátku. On v podstatě byl takovej stínovej, kdy stál ano. Vlastně v rámci toho ministerstva zdravotnictví jako ten, jako ten velký poradce, který rozkazoval v podstatě a říkal, hele, tohle bych nerozvolňoval. Potom tam měl tu svoji geniální hlášku na dovolenou letos jedině v tuzemsku, 2 roky budou zavřené hranice, což oni úplně zavřené nejsou, leto omezení, pořád ještě vlastně po roce to cestování omezený je. Je, ale vlastně jsem zjistil, že se dá úplně jako v klidu vycestovat. Plně. Jo, já jsem to právě nesledoval ani. Ale jako právě no, jako i teď si můžeš zaletět třeba do Francie. Můžu, jo. Jo, můžeš. Jako takhle, sice, jestli tě nezajímá no, to, že ve Francii je totální lockdown, Paříž je úplně zavřená. No právě, co bych tam dělal, že? Teď jako to je věc druhá, ale bohužel znám spoustu lidí, co právě teďka kamarádka odlítala do Francie, protože se potřebuje odreagovat. Což aha. Jsem teda jako jí argumentoval, hele, zrovna, den, kdy se jako koupila letenky, tak jsem jí říkal, hele, zrovna za včerejšek, tam bylo 47 tisíc pozitivně testovaných, zavírají celou Paříž. A ona, no, se potřebuje odreagovat. Aha, no, no tak bude prostě sedět na Airbnbčku nebo Egypt, na Couchsurfingu. Egypt je taky úplně jako, ten je úplně otevřený, tam se lítá úplně jako jedna báseň, takže. No tak protože oni nemají z čeho žít, když tam nejezdí turisti, no, že jo. No takže Egypt je úplně jako volný. Já ani moc jako nevím, jak tam postupuje nákaza. Nevím. Asi jako nic extra tragického, jako nezaznamenal jsem v posledním půl roce žádnou zprávu o Egyptu, kromě toho, že se tam lítá na dovolenou a že tam teďka otevřeli nový muzeum pro faraony, což bylo. Já jsem zaznamenal zajímavou zprávu, o který jsem nevěděl, že vlastně se staví úplně nový město, který vlastně nahradí hlavní město Káhiru. To jsem nevěděl. Aha. No, je že prostě se tam staví nový město hlavní, protože Káhira už nedostačuje a bude to někde vlastně vedle Káhiry. Že to se jako Egyptu musí uznat a těmhletěm jako arabským zemím, že oni většinou, když jako se pro něco rozhodnou, tak je to fakt jako megalomanský, jako fakt jako podívejme se třeba na zavlažování Izraele, jo, prostě poušť a najednou bum, zeleno. Takže jako to se a já ti to tady rovnou ještě ozdrojuju, píšou o tom novinky, no. 19. března, Egypt se chystá na přesunutí hlavního města. Káhira již brzy zmizí z učebnic zeměpisu jako hlavní město Egypta. V zemi totiž vyrůstá nové správní centrum, do kterého by se měli první úředníci přestěhovat již v létě. Oficiální otevření vysoce moderní metropole je pak naplánováno na konec letošního roku, přičemž cílem projektu je ulevit přelidněné Káhiře, uvádí Reuters. Ale já jsem nezjistil, jak se to město bude jmenovat. Tak to je jediný, co tak to co se mě ještě o tom zajímá. Se třeba ještě rozhoduje. Bych možná nevím, ale vím, prostě že to mě zajímá. Ten režim v Egyptě je takovej, že bojím se, že se to bude jmenovat podle prezidenta Mísího, nevím, jak se jmenuje. Každopádně vyrůstá to prostě v poušti u Káhiry. Tak to je zajímavý, jako, to je, a to prostě Egyptu chválím, ale tak teda chtěl jsem říct, že teda jako tam, kdyby se na dovolenku, tak tam je to taky čistý. Asi úplně nechci, no. A Bělorusko vlastně ještě taky dost otevřený. No tam to taky zašumělo, no. No, ale tak teda, kde jsme to skončili?
u Romči Primulovýho, toho, že vlastně on tvrdil, že budou dva roky zavřené hranice, tak prostě minimálně omezený cestování, to v podstatě předpověděl asi docela dobře. No. Mě tam vadily ty excesy, které se tam vlastně jako řešily, a ne tak ani ty excesy jako to lhaní, který následoval. Takže z toho se mi zhnusil a mě celou dobu vlastně nepříjemná ta jako... prostě ten pozitivní vztah Miloši Zemanovi. Tak ale se to prostě zrovna nelíbí. Si ještě jako pamatuju náš poslední podcast, nebo ne poslední jeden, ale poslední podcast, který jsme věnovali Romanovi Primulovi, a to Romané udělal chybu, ale my ti odpouštíme, tak tam jsme měl ještě velmi kladný vztah k němu. A to ne, už... to já... A to já byla... jsem říkal už tam, mě nevadí, že byl v tom Ryu, jak se jmenuje, mě prostě vadí, že lhal, to je jediný, jako, ale to, že prostě tam byl, to mě přišlo scestný už tehdy a je to scestný podle mě dodnes a kdyby potom nelhal, tak prostě mi to je úplně jedno, ale snažil se to zastřít a potom se vlastně zjišťovalo, kdo ví, co tam všechno se dělo, takže tohle mi vadí, ale zkrátka prostě je to odborník, tomu nemůžeme upřít. To, jaký vztah prostě má k Miloši Zemanovi, to je mi velmi nepříjemný, takže tam má prostě škraloup u mě. Teďka je nějakým tím jeho poradcem, nebo co tam spolu kluci vedou. Jako tam ani je, jsem se do toho jako pro ně je velmi kladný vztah a vlastně nechápu, jak spolu s Milošem dokážou být jako přátelé, že pořád jako neříká očkujme se Sputnikem. Jeho, teď, jako... teď už říkal v posledním rozhovoru kupme Sputnik, má to smysl. No počkej, ale to je pravda, protože teď jsem zaznamenal ještě další zajímavou zprávu. Sputnik V, ruská vakcína. Já bych se možná nechal Sputnikem naočkovat, protože se Sputnik začne vyrábět v Bavorsku. Ano. Ano, takže jako, když budu vědět, no, že... No pozor, ale to je zase mystifikace, on se začne vyrábět v Bavorsku až potom, co bude schválený Evropskou lékovou agenturou. Což ale pokud bude takhle, to je další věc, co je pořád tak jako blbě, nebo ne blbě prezentována, ale blbě chápaná veřejností, průser na Sputnikovi je, že třeba funguje, třeba je v pohodě, jenže prostě z nějakého důvodu se pořád nepřihlásili o to schválení. Což oni je se přihlásili, ne? Nebo pořád? No pořád, že se nepřihlásili, ale všude tvrdí, že se přihlásili. A potom přijde vždycky Emma a řekne ne, žádný Sputnik tady nemáme. Že to je jako ta debilita toho největšího kalibru. Ale což je ještě jako zvláštní, co jsem nevěděl, že a u toho mi trochu ta Emma klesla, ta důvěryhodnost, že Emma schvaluje vakcíny a léky jenom na základě toho, že si o nich přečte a nedělá žádný pokusy. Že i kdyby to Rusko napsalo do těch zpráv úplný dezinformace a řekli by tam, že to testovali na zvířatech a nikomu se nic nestalo a že to dokonce vyléčilo AIDS a mně se to bude líbit, tak oni to můžou schválit. Ale třeba... Kde jsi to četl, prosím tě, to se mi nějak nezdá. Ne? No, bylo to... Někde jsem to... No, ne, to ne, ale právě, že oproti tomu třeba Česká léková agentura, ta testuje všechny léky, co než je schválí do oběhu, ale já tomu dost věřím, protože takhle funguje hold ten blbej evropský mechanismus v mnoha místech, že schvalujou jako věci na teoretické bázi. Ale on je to jako běžný postup. On je to jako běžný postup i v jiných státech, že se schvalují věci bez testování, protože si Evropané věří. Což je věc, co my tady moc nemáme. Ale tím jsem teda jako chtěl říct to, že Sputnik možná nebude špatný. Možná nebude. A když budu vědět, že z Bavorska a buď bych čekal rok na nový očkování, nebo bych si měl vzít Sputnik z Bavorska, tak se vezmu Bavoráka. Ty máš prostě to Německo rád, takže tak, jakmile jsem hele, tam vyrobí Sputnik. Já prostě, já jim věřím, hele, já jsem byl jako v alternativní historii, jsem velmi fandil k tomu, aby nás Bavorsko obsadilo radši před Rakouskem Uherskem. Teď by se mohli mít už dávno Angelu v čele a bylo by nám hezky. Dobře, tak zajímavá vize, ale ještě bychom se teda do toho hodnocení potřebujeme ho ohodnotit. Kolik dáme plukovníkovi zase jako ve škole? Jako jednička, dvojka to teda za mě není, za mě asi podobně trojec. No.
On měl zajímavou... Otázkou teda, jestli hodnotíme celý působení v rámci od března dál, a no, nebo jenom kdyby ten se, měsíc kdyby se, jako takhle. Působení. Že během jeho působení toho moc nestihl udělat Kladního a de facto ani Záporný, dobře, během toho působení stihl jít do toho RIA a říct jenom polovinu lží ještě, protože potom ty další výplody fantazie řekl, až když už dávno nebyl ministr, takže to by se do toho, takže tím pádem mohl vybrusit s krásnou dvojkou de facto, protože když nic neposereš, tak nemáš negativu. Asi bych ho ohodnotil, že on se pořád angažuje v době krize, takže bych ho asi hodnotil úplně od března 2020 až po dnešek. Vlastně můžeme asi všechny, protože Adam se už neangažuje, ten už je ve Finsku. Adam je ve Finsku, nebo kam ta trafika putovala. No dobře, tak jako Romanovi, asi mu prostě musíme přilepšit v rámci právě toho, jak prostě radil v té první vlně. Jeho jako odbornost je nespochybnitelná, já mu dám trojku. No, zase lepší trojku, ten Kukuč už nebyl tak dobrý. V mém srdci, ale vždycky, on leč měl nudný Kukuč, tak prostě udělal tiskovou konferenci, teda dělal projev, na který já v životě nezapomenu. A to je prostě podle mě nejlepší mizanscéna projevu, co jsme tady měli za dlouhý léta. Když k nám mluví Babiš, tak mluví prostě od knihovny, když mluví Zeman, tak mluví z Lán, kde to prostě známe od prvního poselství. Nuda, ale postavit za sebe ty lidi, to dramatický svícení, to bylo pecka. Ten obsah byl nuda, ten, jako vůbec nevím, co no, tam říkal. No obsah do tom, ale prostě ta mizanscéna byla dokonalá a od něj by se měli učit. To je pravdou, tak dáme mu lepší dvojku. Asi jo, dáme, Voko by si měl shodnout na dvojce, protože zaslouží si to. To, že je typický Čecháček, kterých prostě v české politice bude ještě mnoho. To je smutný fakt a dokud prostě bude sedět na hradě Zeman, tak mu lidi budou podkuřovat. Proto je Zeman. No ale nemůžeme mu to... Ano, to určitě, ale spíš tam jde o to, že není bohužel posledním exemplářem tohle šmejdství. No tak to samozřejmě ne. A vždycky... Takže to tady máme Romču. Potom Romču po skandálu v Riu vystřídal Blaťák, tak neznámý Honza Blatný. Signatář Honza, milionů chvilek. Honza, to bylo prostě pro mě mimořádně, jako, jak bych to řekl, mimořádně prostě působivá věc. Vlastně jsem si hnedka nastavil ten obrázek o něm jako na tu lepší stránku, protože jsem si minimálně, já jsem ho tak celou dobu prostě vnímal. On vůbec nesouzněl s tou vládou po té personální stránce. Ale prostě jako opravdu to vzal jako svý, a teď to zní opravdu jako kliše, ale já se to tak jako věřím, mu to tak myslel, prostě jako svoje poslání. Nevím, jestli úplně tady to slovo bych použil, ale zkrátka v tomhle z tom významu, a já si fakt myslím, že on by prostě v životě ANO nevolil a on prostě do té vlády nastoupil jenom proto, že byl pozvaný sice ANO, ale kdyby ho tam prostě pozvala jiná strana, asi by byl radši. A no prostě si myslím, že to byl jako, že to je čestný člověk, který dělal všechno podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, a to, že něco posral, to prostě je ten uvědatelný fakt, prostě nějaký věci posral. Já bych tam spíš jako mluvil o tom, že na rozdíl od Adama, leč aspoň trochu byl jako v lékařský branži, tak vůbec nesouzněl s těma lidma a vůbec se na ně nedokázal napojit, a to byl podle mě ten největší průser. Jako ty jeho nekonečný tiskovky a prezentace a grafy, ty vole, bavilo mě to dvakrát, a to i s velkým sebezapřením. A to já jsem jako, Voko jsou magoři, co to opravdu jako sledujou, ale jak tohle mohl sledovat nějaký normální člověk a vzít si z toho nějaký rozum? To je jako, ale to jako, je ten největší průser. Ale to podle mě, to je prostě ta komunikace hrozná od Adama po Peťu. Jako. No ale to se nezměnil, tomu, to ne, tomu Adamovi jsem to aspoň trochu věřil, ale tomuhle, ten byl mi tak strašně vzdálený tenhle člověk. Vůbec jako, možná i kdyby tam nebyl ten fakt, jako že podepsal ten milion chvilek, já bych řekl, že s ním mám společný jen to, že je člověk. A to je všechno. Vůbec
že on de facto komunikoval jen skrze tiskovky ČT, nedal nám žádný hezký projev, nenapsal nějaký srdcerivný post na Facebook, něco, co by bylo takhle. Sice projev Primuly byl plný hemzů a vlastně ničeho, ale aspoň v tom nebyly ty grafy a ty lidi tomu rozuměli. Ty lidi, lidem řekl, seďte doma, je to v prdeli. A Blaťák nám říkal to samý, de facto, ale on vždycky řekl, on měl hodinovou prezentaci, kde vysvětloval všechny grafy, jak co měřili, jak to funguje. A potom vždycky řekl nějakou nemístnou poznámku, kterou pak vytrhly Novinky a další bulváry z kontextu a lidi to akorát nasralo. No někdy ani ne z kontextu, ale prostě jako no, zjednodušil, no, ano, někdy to ano, nebylo vytržený z kontextu, no, takhle, prostě ano. Blbě řekl, někdo prostě objektivně no. Řekl píčovinu, protože to prostě zjednodušil. Já jsem v tady týhle souvislosti zaznamenal, že jako vlastně k lidem mluvil jako k dětem, protože jo. Jak on je dětský hematolog, tak se to v tom možná jako, i když třeba neplánovaně projevuje a vlastně no, taková to je prostě pracovní deformace. Je to prostě taková pracovní deformace a dá se si vlastně docela dobře souhlasit, protože to skutečně bylo takový jako i to zjednodušování s tím jako souvisí, že prostě to radši řekne jednoduše i za cenu toho, že vlastně v podstatě nepředá tu informaci úplně správně. No, se mi to vlastně zdálo. Mně se to spíš zdálo tak, že hodinu mluvil pro odborníky. A potom na konci už byl tak jako z toho vyčerpaný, že už to prostě jen tak jako radši pro ty tupce řekl, ale úplně až jako místama až jako jako hloupě, jako lidi jsou neukáznění a tak budeme, nebo že lidi mají si jet na prdeli a takhle a prostě nebyla to ta správná rétorika, na kterou lidi slyšeli a nebylo to jednou, bylo to de facto každý týden. No jasný, prostě on, a to všichni z nich, ale na něm se to podepsalo hodně, prostě vůbec jako nemá vlastně zkušenost s nějakým veřejným jako komunikováním, že prostě on si v nemocnici jako tady něco operuje nebo co si tam dělá a prostě nebyl zvyklý na to, že ho všichni znají a všichni jsou připraveni na to, až udělá chybu a on prostě ty chyby dělal, no. Takže, ale zároveň si myslím, že to je jako člověk, který když se teďka vrátí zpátky někde prostě na hematologii do Brna, takže si z něj jako nebude nikdo dělat prdel, že prostě to zvládl svým způsobem docela důstojně, dalo by se říct. Že to jako nebude úplně asi něco, co by ho poznamenalo, že prostě musel skončit svoji kariéru kvůli tomu, to si myslím, že ne. To asi ne, tak obzvlášť na jako hematologii, kdyby dělal asi plastiku celebrity, tak by to bylo horší. ale jako spíš tady jde o to, že on byl jako tak jako tvrdej a nelidský, jako beru tím sem, že byl jako odcizený od těch lidí a vlastně jako nemělo to podle mě jako žádný extra efekt, že vlastně ty jako ty rekordy nakažených padly za něj, že vlastně jako když jako budu jako nepřímo citovat Babiše, tak dělal ty prezentace a jinak co jako se dokázalo. Asi nemyslím, že by ta chyba úplně byla na něm, protože chyba byla primárně za Adama. A no, potom se ten trend prostě zposral. No, a ale kdo otevřel Vánoce? Ano, rozhodně, no, jako takže jedna z těch chyb je jeho, ale největší čísla přece už byly v rámci nějakého listopadu, nebo co to bylo za měsíc, říjen, to byly ty prostě 15-tisícový nakažený. Takže určitě na tom má svůj podíl, to jako bezesporu prostě Vánoce posral, chtěl prostě ustoupit Andrejovi, aby si, a Havlíčkovi, aby se lidi mohli nakoupit prostě dárky úplně zcestně, ale jako rozhodně to není jenom jeho chyba, prostě on vstoupil do té situace ve chvíli, no, kdy to prostě bylo posrané. Jasně, ale i tak vlastně tvrdý lockdown jsme měli až teďka, de facto, v březnu. A v podstatě ani jako ne. Ani ne, a to on tím vyhrožoval už právě o těch Vánocích, že pokud to poserete, tak přijde tvrdý lockdown. A takhle vyhrožoval takovým učelským stylem, jakože a příště to už bude jako vážný. A takhle vyhrožoval, až tady byl březen a teprve se něco stalo. Jasně, on z fleku ministra zdravotnictví nemůže okamžitě jít a říct, opravdu bude tvrdý lockdown, všechno se zavírá, musí na tom panovat nějaká shoda s celou vládou, nebo s většinou, prostě ale
ono o to jednání přišlo až pozdě a on ho jako neříkal veřejně, já jsem pro tvrdý lockdown, já udělám maximum pro to, aby byl. On příště už to fakt jako bude, pokud nebudete teďka sedět na tý prdeli. Jakože byl měkej. Byl jako... Byl měkej, rozhodně, ale zase měl podle mě, já prostě na téhle straně jako musím svým způsobem hájit, ač ne úplně, ale prostě měl svý zásady, přes který nešel. A to se mi prostě líbilo, protože takovýhle lidi mám prostě dojem, že v té vládě už dneska nesedí. Takže prostě když něco jako jednou řekl, tak to potom v zápětí jako neporušil, nebo prostě si neprotiřečil. Takže a to byl samozřejmě i důvodem toho jeho odvolání, byl to prostě ten postoj k tomu Sputniku. Ale to si prostě myslím, že na to jednak doplatil, to je jasný, ale že to byl risk, který mě u něho byl sympatický, takže já ho nechci uhájit úplně, něco prostě posral, ale zároveň se do té vlády dostal ve chvíli, kdy prostě to už posraný bylo. Takže jeho cílem bylo to zlepšit, co se mu povedlo, potom přišly Vánoce, tím to posral, takže to se zhoršilo a potom prostě se zprotivil Milošovi. No. Takže jako podle mě to byl v pohodě ministr. Jako za mě třeba, no zase není to jako nikdo z nich není na jedničku, proto jsme v takové situaci, v jaký jsme. Takže za mě prostě zase 2 až 3. Já nevím, já prostě na to, jak vlastně tyho popisu, že právě jako morálního a takhle, mě tam jako chyběl ten jasný impuls k tomu, aby se něco udělalo. A že to prostě trvalo moc dlouho a já jako na něm moc pozitiv nevidím, kromě toho, že teda se nenechal strhnout lavinou Sputnik. Hele, já jsem na té trojce až jako 3 až 4. Čtyřce. Jakoby... Jo, prostě rád nemáš, no já to jako chápu, ale mě prostě nějakým způsobem prostě sympatický, řeknu to takhle. Jako když bych to měl připodobnit k tomu, možná, že kdyby jako najednou byl na postu ministra zdravotnictví, jako já se teď snažím jako vybavit, třeba Pirk, nejznámější jako český lékař, že by to možná jako dopadlo líp, protože by mu ty lidi víc věřili a aspoň ho poslouchali, ale z tohohle člověka si dělali srandu až takovým, že on byl tak nemastnej, neslanej, že jako dělat si z něho srandu bylo opravdu jako náročný a většinou to spíš bylo až trapný nebo úplně jako povrchní, že jako asi mi tady víc chyběla ta komunikace s těma lidma. Že, lidma. Což by mělo být v době krize asi to největší. Protože potřebují ty lidi nějakou motivaci, nějakou autoritu, za kterou stát. A víme právě, co dělají autority, jo? Lidi stojí za Cáskovou a za Landou, protože umí hezky řvát a dobře se to poslouchá a tak za nimi jdou. Za Čákovou, ne za Cáskovou. A za Volným a za Podobně, protože umí dělat scénu. A to chybělo na té straně té opozice, jo, vlastně. Jako asi jo, ale jenom jsem chtěl reagovat na toho Pirka, že jako kdyby tam byl Pirk, tak tady v podstatě žádné opatření nejsou, protože podle jeho rétoriky já jsem se nemohl vzpomenout. Ručky, nebo jako co od tak jako takhle. Třeba by to dopadlo tím stylem, že by ty nejhorší, nebo ty nejkritičtější věkové skupiny dávno už odešly a zůstaly by opravdu už jen ti nejsilnější, což je taková metoda... kterou buď, no, to je jako těžký, ale nevím, jak se to děje ve Švédsku, jestli, jak jsou na tom. Protože zrovna Švédsko bylo tou zemí, co jela tím stanem, že vlastně de facto nezavírali a de facto nenutili jako roušky, nebo nenutili, nenařizovali je a jeli tím stylem, že tak prostě buď jí vem, nebo umřeš a je to jako na tobě. Vím, že tam byl jako na podzim taky nějaký takovej zlom, kdy už i oni přitvrdili, ale bojím se, že s tím tempem očkování bychom se měli rozloučit s našimi příbuznými a doufat v to nejlepší. Rozloučit s našimi příbuznými, teď jsem to nějak... No tím stylem, že víme, že to očkování je tak pomalý a ta situace, že budeme zavřený třeba další rok, už jako myslím, že pro velkou většinu lidí je nepřijatelná. Jo, takhle. Takže se bojím, že nastane takovýhle divoký rozvolnění.
Protože už jako nic jiného asi nás nečeká. Jakože tak bychom se vlastně ještě teda shodnotíme Peťu, ale jo. To vlastně nemůžeme nic moc co říct. Peťa je mimořádně nesympatické. Ano, velmi. Líbí se mi akorát jméno. To jméno je podle mě fakt dobrý, prostě chtěl bych ho sám. Ale jako nelíbí se mi ten Kukuč, prostě on, jako já v tom cítím zase nějakou faleš. On jako vypadá jako dědeček hříbeček, ale podle mě to taky nebude úplně nic extra. No já tam nic vidím toho Dolejše, no, takže já právě... Já ho tam zas moc nevidím, jako já mám prostě Dolejše spojenýho s kudrlinkama prostě vlasy a ty on nemá. Takže tak já se dívám jako hezky zase. Pokud by si nakudrnil vlasy, tak hele, možná, ale prostě na Dolejše to je podle mě unikát. Jako já nemůžu Dolejše k ničemu připodobnit, protože prostě tady tenhle ten účes, to má a prostě jenom on. Mulet, ale ještě mulet taky někdo občas nosí, ale jsou to opravdu zvláštní typy. No takže k Peťovi nic moc nemáme co říct. No, roka půl je vedl nemocnici, takže rozhodně má nějaký manažerský zkušenosti, jak se vlastně skloňuje, že Honzík Blatnej ty zkušenosti neměl, takže po tady té stránce by se třeba ta komunikace mohla nějakým způsobem zlepšit. Kdo víme, ví. Víme sice, jak se dostal do vedení té nemocnice, ale jako uvidíme. Uvidíme. No, nejhorší prostě je, že vlastně víme, proč byl povolaný, že jo? A to je ano. Prostě to je možná jako důležitý říct. Jakoby Sputnik je jedna věc, ale další důležitou věcí je to, že ani Vojtěch, ani Primulák, ani Blaťák nebyli členem ANO. Teda Vojtěch nevím, Vojtěch možná byl. To si teďka nejsem jistý, protože vím, že už že s Babišem jako táhli nějakou dobu, takže možná je členem ANO, to si nejsem jistý, ale hlavně jako Blaťák a Primulák nejsou členové ANO. Peťa je. Peťa jsem nevěděl. Právě, že Peťa je a díky tomu se stal, jako dostal do funkcí, jak se dostal. Uvidíme, co to udělá. Trošku se vlastně bojím toho, že teďka vlastně Miloš už při tom jmenování toho ministra jako vlastně zmiňoval v tom svém obludném projevu, že jako v podstatě tam bylo jasně akcentovaný to téma toho Sputniku, už prostě když při té chvíli, kdy toho ministra jmenuješ, a to už mi jako přijde opravdu nepříjemný fakt, který si Miloš jako mohl nechat na někde jinde, nebo možná vůbec nezmiňovat, protože potom vlastně je tak o to méně důvěryhodný, že Andrej na té tiskovce zmíní, tohle vůbec není o Sputniku a nechápu, proč na to pan prezident zase jako reagoval. Nevím, přijde mi taková... Já vlastně jako nevím, názor. Proč to tak jako jako dávají do toho stínu, že vlastně kdyby jako nechápu to, proč Andrej nerozjede jako kampaň, já chci zachránit miliony lidí, musíme očkovat Sputnikem. Vím, že jako takhle, co on může ztratit, jo, opozice nesnáší Sputnik, protože nesnáší Rusko a všechno, co je s ním spojené, že jako tam stejně jako se nevěří, že ho někdo z lidí, co nemají rádi Rusko, jako by ho volili, tak proč prostě to nerozjede, protože všechny tyhle ty strany jako SPD a KSČM chcou Sputnik, hlavně jejich voličský základny, tam by měl Babiš teďka lovit nový volič, tak nevím, proč se s tím dělají takový caviky. Že vlastně jako co jeho může ohrozit. ČSSD rozhodně nepoloží vládu, komu už to dávno udělali, nebo teda už mu dali jako skutečně ten nůž na krk, takže tímhle by se u nich akorát polepšil. Tak jako nevím, proč okolo toho dělají takovou pohádku. Nevěřím, že by se najednou zvedli lidi a šli demonstrovat, protože by šli demonstrovat ti, co jsou v opozici, a ti, co jsou v opozici, většinou radikálně dodržují opatření, že neudělají takovou píčovinu, takže Babiš je zrovna v tak dobrý pozici pro něj, že vlastně proč to rovnou nepřizná na plnou hubu? Kdo by proti tomu protestoval? Petříček. Tak by se měli 11. změnu ve vládě. Že vlastně No, já si myslím, že tohle by už vedlo k rozpuštění sněmovny, podle mě ne. Já si prostě myslím, že to už by bylo tak jako nesnesitelný, tak protože teď ještě prostě sociálně nějakým způsobem jako trpějí ty Andrejovy excesy a něco takového, ale právě, že je tam Tom Petříčku, který prostě jako Rusko jeho je úhlavním nepřítelem. Já si prostě myslím, že tohle to už by bylo jako nestrpitelné. Já si myslím, že ale Honza Hamáček jako by šel a hledal novýho ministra zahraničí, protože, nebo by se jim stal sám znova, protože myslím, že on se tam snaží udržet za každou cenu a zrovna jeho postoje k čemukoliv,
jsou naprosto servilní a nemá páteř. Maláčová to řešit nebude, Benešová je, ta nikoho nezajímá, Benešová je stará ano, ale... kámoška Miloše, takže jako ta bude jako stejnou cestou. Asi ne, ale prostě já si nějakým způsobem myslím, protože Honza Hamáček a samozřejmě nemá páteř, to je prostě fakt, ale on vlastně taky říkal, že už by s Anem do vlády nešli, takže já mu aspoň v tomhle s tom jako nějaký způsob se snažím věřit. Ale tak já jako... Když by... jako oni už ano. Nemají v podstatě potřebu se nějakým způsobem dál kámojdit jako s Andrejem. To nemají, ale ne. Já myslím, že zrovna on jako se teda bude snažit jako minimálně po té jako lidské stránce tam udržet na postu co nejdýl, aby měl aspoň z toho ty prachy do toho října. Protože on ví, že ČSSD se tam s velkou pravděpodobností nedostane. Pokud se tam dostane, tak se tam rozhodně nedostane on. Protože věřím, že... No tak pokud bude první, tak... Já myslím, že to by ho snad lidi i vykrouškovali. Jako, vykrouškovali, takže jo. Tak. Ale on může položit vládu, jeho Babiš se nebo vždycky řekne něco a Babiš udělá přesný opak a Hamáček je z toho jako vedle. Takže on by mohl položit vládu z fleku, že by prostě odešli a když by ČSSD je nepodbořil a komunisti třeba, jo, tak by to pořád jako nezvádl. Ale právě kdyby se vyměnil Petříček skrz Sputnik, tak já si myslím, že komouši by je podrželi a podpořila by je hlavně ještě SPD. To je to. Protože... No, je to... Protože... ono je to křehký, oni jako s komoušema mají tu většinu ve sněmovně, ale bojím se, že by komouši s nima v tomhletom zůstali, část ČSSD rozhodně taky, protože jsou to taky takový jako... Musí si připomenout, že Miloš Zeman pochází z ČSSD, jo? Takže ty názor... Jasně, ale tak tady tyhle ty jako lidi, kteří od někač vyjdou, tak jako Jaroslav Foldyna je taky z ČSSD, no? No jako jo, ale jako... on prostě s tou ČSSD je velmi spjatý a já si myslím, že tam pořád jako ten duch Miloše Zemana v té straně určitě je, že on byl obří osobností té strany, narozí jako od Foldyny. Že Miloš Zeman byl předsedou a byl ten, kdo dokázal jako ČSSD dostat do bodu, kdy byli na úrovni ODS a Klause to až pomalu jako zničilo. Ale spíš tam jde o to, že si myslím, že i kdyby, že by vlastně, kdyby teďka přijel Sputnik, tak by to Andrejovi jenom přilepšilo. Tak to já si nemyslím. V této situaci. Podle mě ne. Myslím si, že by to už byl jako nějaký zlomový moment a vlastně by to možná bylo dobře, ale jako předčasné volby. Dneska jsem o tom četl nějaký článek opět a prostě až mě to děsí, opět na CNN Prima News, jo, jako zase to na mě vyskočilo a četl jsem si, tak nám vlastně upřesníme, my jsme se o tom nějak psali v rámci našich soukromých zpráv, co to vlastně jako obnáš nebo jak dlouho to trvá. Takže nám řeknu nějaký fakta, který jsem z toho vyčetl. To znamená, od rozpuštění sněmovny je tam 60 dní, ty jsi říkal 60. 90, takže já, to 60 Já jsem to našel podle toho, že volby se od, jakoby, že se vyhlásí a za 90 dní jsou volby. A někde jsem nenašel, jak je to s těma předčasíma, tak jsem počítal, že to je zhruba stejně. Takže je to prostě 60 dní od té doby, kdy se rozpustí sněmovna a druhá, ale a to už je spíš... jako no, neproveditelný podle mě, že vlastně to musí být udělaný do 3 měsíců před řádným termínem a potom už to nejde prostě. V rámci těch posledních 3 měsíců před volbama řádnýma nejde rozpustit sněmovnu. Takže to vlastně je trošku neproveditelný i skrz to, že teďka ještě nemáme schválený volební zákon, který ještě v podstatě neprošel sněmovnu. Pořád by to šlo? No šlo by to, ale my ještě nemáme ten zákon volební. Takže teďka se dokonce dobrá je to v Senátu a potom to ještě musí počkrtnout Miloš. Podle mě to je neproveditelný. No teď je otázku, jestli to Senát jako schválí. Protože vím, že tam byly zase velký výhrady k tomu, což vlastně jako nechápu, když spoluautoři byli ODS-ka teďka hodně šéfuje Senátu, ale to je jedno, to prostě to jsou jejich interní blbosti a to je stejný jako no, s tou... oni tam nějak byli přehlasovaný skrz tu korespondenční volbu pro lidi v zahraničí, což já chápu, protože prostě proč by to nemělo být možný. Takže to jediné se tam vlastně řešilo, ale jinak jsem nezaznamenal, že by tam byla nějaká velká neschoda. No, ale takže jako to se teda ještě uvidí, ale já myslím, že to pořád jako nějakým způsobem je proveditelný, protože když se, ale myslím, že exemplární příklad všeho je pandemický zákon,
který nemohl rok vzniknout a najednou byl sepsán během týdne. Takže to jako, ano, takže ono, kdyby nastala nějaká fakt jako už krajní situace, tak by podle mě všichni šli do toho, aby se to urychlilo. Jasně, mohl by... Jako do toho volebního zákona. Jo. Jasně, Miloš může vetovat, ale čemu by on pomohl? Nebo jakoby čím by se sobě pomohl? Ničím. No tak tím, že kdyby viděl, že se to může všechno vystřídat, tak si to tam bude prodlužovat a třeba by to už vyšlo do nějakého toho, to je červen, srpen. No vlastně by to asi šlo, no tak otázkou je prostě, jak to bude se posunovat mezi sněmovnou a senátem, což už vypadá, že je to ve finálové rovince, ale spíš si vlastně myslím, že pro to rozpuštění sněmovny nebude hlasovat ČSSD, protože už prostě vypadač tam nedostane příště, takže proč by se nechala okudit o 6 ministerských platů nebo prostě poslaneckých. A KSČM je taky pořád na hraně. A tak nevím, no. Já si právě prostě jako myslím, že no, to jsem říkal právě od začátku. Protože ČSSD se tam bude držet, jasně, budou tam mít sporný členy jako Petříčka, ale co si budeme, kolik lidí je jako Petříček a je opravdu pan Petříček nenahraditelný. No jasně, že ne. Takže tak. A právě jako KSČM na jednu stranu bude Babišovi vyhrožovat, ale KSČM je zrovna taky další stranou, co má máslo na hlavě, každý rok přicházejí o tisíce hlasů, takže jako ty se budou taky snažit spíš jenom Babiše vydírat co nejdýl a nebudou pro. A právě už malou posledního se svýma 5,5%. A právě zrovna jako SPD si sice ve volbách pravděpodobně přilepší. No to určitě. Vypadá to tak zatím, pokud se něco nestane, ale jakože myslím, že oni by taky neměli úplně potřebu to rozpustit, leč že tam je taková jako vtipná situace, no, ne, ve který... oni jsou ti, kteří proto... Ale ne, to není rozpuštění, no. To jsou asi té úřednická vláda. Ano. Ale jo, tam jde jako o to, že Tomi je v opravdu zvláštní situaci, kdy musí na jednu stranu říkat, že očkování ne a zároveň teda očkování Sputnikem, jo. Já myslím, že on jakoby je v tak prekérní situaci, že on potřebuje od všech těchto věcí co nejvíc jako zmizet, že on by jako hlasoval pro to, aby vláda setrvala. Ať se stane, co se stane, a dál bude jako, jakoby, aby mohl pořád hlasovat třeba proti rouškám a tak. Protože kdyby najednou teďka měla vzniknout kampaň a teďka by to dopadlo, jak to dopadá podle posledních průzkumů, tak vlastně jako SPD by sice byla klíčovou stranou, ale už by se museli jasně vyjádřit, jestli teda ano, mají rádi nebo ne. A on teďka plave někde mezi a snaží se pochytat co nejvíc voličů, jak ty, co říkají, spolupracujte s Andrejem a i s těma nespolupracujte s Andrejem. A to už by se tehdy, když by došlo do tuhýho, musel vyjádřit. A Tomio, myslím, že se fakt nechce vyjádřit, protože toho to bude hodně bolet. No tak hlavně on je tím, který se snaží po sněmovně získat hlasy pro to, aby se vyslovila nedůvěra vládě a panovala úřednická vláda pod Milošem, že jo, ale jako, takže já si myslím, že on se asi staví k tomu spíš jasně, že Andrej rozhodně nechce, ale prostě no v tomhle se neschoduje s opozicí, protože prostě Andrej nechce, ale chce Miloše, který Miloš je zase jako kámoš s Andrejem, on je to takový, já myslím, že přímo Tomiovi Andrej fakt vůbec nevadí, spíš nemůže souhlasit, on nemůže souhlasit s nikým, to je jako Tomiův problém. On nemůže souhlasit s demokratickou opozicí, protože to jsou neomarxistický židé, co tady chcou černochy, a nemůže souhlasit s vládou, protože vláda nám jenom škodí a vláda po nás chce roušky, a jediný, kdo jeho voliče nesere, je Miloš Zeman. Protože tam nebyl nikdo extrémnější než Miloš Zeman. Kdyby proti Zemanovi kandidoval třeba Blaško, tak by už možná byl problém i ten Zeman. Jo, že tam vlastně sedí místo úžasného Blaška. Ale to se naštěstí nestalo. Že podle mě Tomio potřebuje nesouhlasit s nikým. Což teďka mu vychází... Ale je myslím, že... On je v takový nezávidění hodný pozici, kterou si ale sám vybudoval, takže... Já myslím, že pro něj je to vlastně docela dobrá pozice.
Protože tam jde o to, že on teďka tam sedí na prdeli, může si v klidu dělat kampaň, má hezký plat, je to poslanec, jako, co on jako víc potřebuje. Ovšem, až by byly příští volby, on měl těch svých nějakých 10 až 15%, jak se zhruba ukazuje, tak už se bude muset jako vyslovit, jestli podpoří aspoň malou naději Andreje Babiše na to, aby znova vládnul, a už teda to bude jasný, ale zároveň tím může získat hodně, jo? Kdyby se povedla Andrejova SPD, KSČM, další debilní strany vláda, tak by třeba Tomio mohl být ministr zahraničí, ministr obchodu a průmyslu třeba, jo? Že on by mohl získat hodně, ale zároveň může hodně ztratit. Jako to je tak děsivá představa opravdu, že to jako... A třeba Radim Fiala by mohl být ministr školství. To byl ten s těma mikrovlnkama, nebo to byl jo, jiný? Jo, to je ten mikrovlnka. No, už jsem z toho úplně, jsem je zhoršila nálada. Končíme velmi negativně. S tou představou už končíme vlastně. No, ale už jedem zase hodinu. Nás mají zase dost všichni. No tak jak to uzavřít? Uzavřít. Jak to uzavřít? Česká politika... Řekni nějaký optimistický heslo. Aha, a já jsem chtěl říct, že česká politika Aha. trpí v rozkladu. Ale je to tak, ne? To tohle hele, rozklad. Naděje... Zlatne. Naděje... Hele, ne, jako já naději nemám, protože to už jsme jasně říkali, že... Naděje, já bych to řekl, naděje se neděje. Co? Naděje se neděje, to je to, ale jak už jsme říkali, ani volby nám nepomůžou. Protože buď bude vládnout 5 stran dohromady demokratických, no, demokratických, no. Dobře, nebudu tady mít poznámky. K možným... Tak to se prostě nelíbí, jako, že tam bude člověk typu Jiří Čunek, no, prostě. Ale tak, nelíbí se tak to. Prostě budeme o nich mluvit jako o potenciálních spoluvládních koaličních partnerech. Takže dejme tomu, bude jich tam vládnout, budou mít třeba o 5% víc než zbytek sněmovny a co to ukáže? To, že 5 stran nemůže vládnout, takže demokratická opozice přestane volit, Babiš zase zůstane, protože bude mít pořád dobrou voličskou základnu a vyhrávám se z toho třeba za 15 let. Takže jako prognóza dobrá není. Není. Prostě... Chtěli jsme být vlastně optimističtí, ale nebudeme si to barvit jako... na růžovo prostě asi. Jediný... Hele, máme dvě naděje. A to, že se nepřihlásí... Odstěhování do Francie nebo do Ne. Když bych mluvil o Česku. Buď nepřihlásí se žádný debilní kandidát na prezidenta levlu Miloš Zeman. Že... Miloš Zeman už se nepřihlásí. No, ale levlu, že jako levlu. Když by se přihlásil jenom ti, co jsou, Hilšer, třeba Drahoj znova, Pavel, se všichni takovýhle jako ty lidi, co tě nenatchnou, některý tě natchnou víc, ale prostě nejsou Miloš Zeman. Jako nejsou Miloš Zeman, jako vlastně, když nejsou se Blaško. Zamyslím, tak já jsem právě se koukal, jako kdo už teda ohlásil, až prostě je to za 2 roky, takže to se může všechno a rozhodně se to změní. Ale ten Blaško, kterýho ty pořád zmiňuješ, já jsem nikde o něm žádnou zmínku nenašel. Jako já se pamatuju, že kdysi něco takového projíklo, ale on to neřekl ještě on. To byl ale... A tak kde se to jako to byl, neslo? To byl velký hlas jako SPD Lidu. A takhle, to právě. A jo. Takže, jako jestli on získá těch, jak jsme to hledali, nějakých 60 tisíc, nebo ani nevím kolik podpisů. 50 tisíc podpisů, aby mohl vůbec kandidovat. No, tak jako i to by byl velký zázrak a on nezná žádný poslance ani senátor, takže tou lehčí cestou to nezvládne. Že jako i to by byl velký zázrak. Mně by se to jenom líbilo, to je jako stejně, jako by se mi líbila koalice Zelených a ČSSD, líbil by se mi kandidát na prezidenta generál Blaško. Nic... Ano, a zase prostě pro posluchače my hledáme bizar, ne, že by ano, se nám líbilo. Ne, samozřejmě, jako to by bylo... Já to radši vždycky osvětluju, protože aby potom si posluchači o tobě nemysleli, že bys tam chtěl takovýhle idiota.
Jako sociální experiment by to byl docela zajímavý. Jako prostě generál Blažkovi šel jednat s prezidentem Macronem, jako ten by si myslel, že se z něj jako dělá někdo srandu. To prostě jako, nebo by najednou přiletěl papež třeba, jo, a teď by tady jednal. Jako, co by tady dělal? Tak, ale může se sem podívat, hele, máme tak, to tady hezky. Ale on jezdí na ty misie právě do těch jako zpustošených zemí, tak... Po covidu se u nás bude, no, namaží se. No dobře, takže já nevím, jak jsme se k tomu dostali. No, že máme dvě naděje a to, že, že budou jenom normální prezidentští kandidáti, takže se do čela státu a na vrchol té pyramidy schvalování nových zákonů postaví nějaký takový normální člověk. Vlastně, to je za 2,5 roku naděje, ano, tak něco bližšího tak. Máme? Bližšího, no, no, pak tady máme Senát, který naštěstí tak trochu... Senát je pořád dobrý. Senát je dobrý, ale spíš je důležitý to, aby jsme na něj nezapomínali, jo? Protože vzpomeň se na náš úžasný Pelřimovsko to bylo svobodní, jo? Ale tam se na to ty lidi vysrali, tam nešli volit a jak to dopadlo. Takže i my nesmíme... A tak jako je to v podstatě jako zlomek, že jo? Jasně. Na to 81, tak jeden... No, nebo kolik, ale 81 myslím. No, tak jeden. Ale tam nespíš o to, aby jsme na to nezapomněli. Jo, hele, ono je to jednou. Pelřimovsko a potom to bude Jihlavsko a už to pojede, jo? Takže nesmíme na to zapomínat, musíme ještě jako drtit ten, aspoň ten Senát, do kterého naštěstí nemají ostatní silný kandidáty. Mm. Takže tam je to víc o těch jednotlivých osobnostech, než o právě tom, kdo vede stranu. Což je pro nás jako jen to pozitivní. Že pokud by jsme měli pořád, nebo my mluvíme o demokratické pozici, co my uznáváme, tam pořád většinu a nahradí někoho, tak by to vlastně nebylo tak špatný. Jo, protože, hele, oni by mohli dělat, co chtějí, Senát a prezident to budou brzdit, co nejvíc to půjde. Tak sice... kdyby jsme měli v tuhle dobu za prezidenta Jiřího Drahoše, tak bylo by to sice nůďo, ale tady tyhle excesy ono by to, se nedělo. Takhle, ono by se to dělo trošku míň, protože oni jsou některé jako věci, co prezident může a některý musí a potom, že u Drahoše je problém to, nebo u většiny těch kandidátů, je to, že oni by si nedovolili tak jako ohýbat tu ústavu, jak se jim hodí, jako to právě umí Miloš. Jo, on by si nedovolil, i kdyby byl nominovaný na rektora člověk, co zavraždil 5 dětí a veřejně se prohlašuje za nacistu, tak nevěřím, že by Drahoš měl koule ho nepřijmout, jako to umí Miloš a jako to uměl Václav Klaus. Jo, on by prostě splnil tu svoji ústavní povinnost, že on jenom formálně musí přijmout. A to prostě... by bohužel nezáleží, že některé věci by se děly, ale rozhodně by brzdily. Brzdily by, co by to šlo. Miloš spíš přidává ten plyn, ať to jede, ať je prdel. To jako je hajzla, opravdu nenávidím čím dál víc, ale už radši skončeme, už, protože ano, tím jsme podle mě já, stihli ano, prostě do depresí dostat lidi válejce v kapesníka. Já jsem si myslel, takže... že depresivní byl minulý podcast, kdy jsme řešili všechny ty průsery, co se staly za ten měsíc a teď jsme to dokázali dohnat zase jako neskutečně. Ale uděláme potom nějaký dubnový shrnutí. No, to bude... počkej, my si ještě musíme sdělit zajímavé věci, na které jsme ale přišli. To až poznělce. A jo, takže já bych se rozloučil s těma, co už nezajímá, jako žádná zajímavost. Mějte se krásně, volte a volit je naděje. Volit hlavně naděje. Volte pro volit toho naděje. Nejlepšího vědomí a svědomí a nevolte debily. Nevolte debily. Moje rada prostě, já už opravdu... No, co víc jako poradit. No a to je všechno. Teď jdem na zajímavosti ze světa. Voku zvoní budík. KARANTENESHáčkem. Voku zvoní budík. No, prostě jsme tady zase. Jsme tady zase. Já provedu malé doplnění, to už je skutečně rozklad i ve voku. Doplnění. Jak jsme se bavili o tom, kdo teda kandiduje na předsedu ČSSD, tak jsou to 3 lidé. Nejsou to 2, jak jsme si mysleli. Ježiš, co to je za novnejma?
Hele, není to ani tak no name, ale je to docela nudio. Ale zase to vlastně nudio není. Takže je tak, to, tak vědomě. Je to nudio a zároveň to není nudio. Myslím, že to pochopíš. Je to Jan Hamáček, to je prostě, no nebudeme komentovat. To je... je to samozřejmě Tom Petříček a je to poslankyně Kateřina Valachová. Takže nudio, že to je Kateřina Valachová, ale zajímavé, že to žena. Já se bojím, že za ní přišlo předsednictvo ČSSD a řeklo, hele... Pojď to vyrovnat. Neboj, nezvolíme tě, neboj, nikdo nezvedne ruku. Ale pojď si tam aspoň jako podepsat pod to. Tak jo. No. Takže jako Káťa, no. Já nebo... jsem s ní viděl pár rozhovorů, ona je taková docela rázná, ale úplně asi no, nevidím, jako... že by to mělo nějaký reálný impact. Já, hele, jako... já si právě jako pořád to opakuju, já... Pro ČSSD by bylo nejlepší, kdyby teďka na chvilku umřeli, oni by měli udělat to, co udělal Miloš Zeman, když odešel z ČSSD. Měli by zalíst do nory na Vysočině, říct si, na koho teďka máme jako cílit. Jo, oni třeba se vyberou, že chcou cílit na třeba na Komouše, jo, dejme tomu, když to přeženu. Což by pro nás nebylo dobře, ale aspoň by cílili na někoho. A ne, jakože my jsme strana pro všechny, jo? To je, pro všechny. To je ta největší chyba. Umí to prodat Andrej Babiš. Andrej Babiš to umí. Je smutný, že jeho prostě volí i lidi třeba vysokoškolsky vzdělaní a i uklízečka tamhle, co si vystudovala sotva základní školu. On i z Brna a i prostě z Loukovic, jakože on má vlastně, i když v těch jako, větších městech ten impact je menší. Ale pořád je tam má, pořád, jako pořád. A bohužel i já znám jako fakt vzdělaný lidi, se kterýma se shodnu úplně na všem, a třeba jsou i odpůrci Miloše Zemana a volili ho. Nevím jak teďka, jak se to promění, ale vím, že v tom roce 2013, 2017 ho volili. Takhle, 2013 ano, takhle. Podle mě když, nebylo úplně takhle, nějak ano. Tristní volit Andreje Babiše, to mi nevadí. Pokud někdo nevadí. Volil v roce 2013, tak to znamená, že, nebo takhle, v roce 2013 ho by člověk musel hodně jako zkoumat ty lidi, aby ho nevolil. To by musel hodně jako na tom pracovat, protože v roce 2013 působil fakt jako skvěle. To prostě byla nová naděje. Ano. Takhle co to může ono, říct. A to, ono co už, se potom stalo, ono už mnoho, ono už mnoho novinářů, jako, ale takových těch jako hodně investigativních, co hodně se v tom jako šťouraj, už jako před ním varovalo, ale nebylo těch informací ještě tolik. Ale takže to jako 13 mi nevadí. Ano. Na 17 to už podle mě hodně blbý. No. A kdo by ho volil v těchto volbách, tak ten je podle mě už úplně vypatlaný. No, jako nebo je, nevím. Je to, ale spíš tam šlo o to, že on a jeho strana umí zacílit na všechny. Ostatní strany to neumí, ale tě o to nesnaží. Jako... Piráti se teď snaží zacílit na důchodce, jestli jste zaznamenal s tím projektem seniori na palubě. Mně to přijde docela zajímavý. Jakože nevím, ale jaký jako to bude mít, ale... Já vlastně znám spoustu seniorů, co Piráty volej. A... Já zase ne, znám také lidi do 50 zhruba. Co já znám jako spíš i v právě jako kolem 70 a vejš. A já z nich mám takový pocit, protože to jsou třeba lidi, co jsou vysokoškolsky vzdělaní a takhle. A mám z nich pocit takovej, že je chcou volet spíš jenom tak, aby si připadali trošku víc mladě, jo? Že všude se říká, Piráti jsou strana pro mladý, tak oni mu ten hlas dají i v těch 70, aby si trošku připadali, že aha, teď se mluví o Pirátech, co já volím, takže já jsem taky ještě pořád mladý. Takže, tak to není úplně dobrá strategie, ale zároveň nám se to hodí. Nám se to hodí a vlastně i my jsme jako trochu povrchní, takže nám to jako, mě to jako takhle. Pokud si někdo třeba vybere, že bude volit TOP 09, protože se mu víc líbí kombinace červený a modrý, tak mi to zase tak jako nevadí, jako když dá hlas před černou a bílou. Ale to už je věc jako druhá, no. Ale pojď už o té politiky, ty lidi nedeptáme dál. Protože už jsme všichni vypli a jediný Adam dostal prostě... Adam dostal, to tleskám. No, tak tleskám. Já jsem chtěl začít právě komentářovou sekcí, co se nám vyrojila pod posledním dílem, kdy... A to je ta zajímavá věc, nebo to potom přijde záhy? Ne, to je úplně jako mimo, jen prostě jo, jsem chtěl poděkovat právě jako těm lidem, že my se tam vyzvali, ať se ozvou, tak se ozvali dva do komentářů, jeden nám napsal na Instagram, všem jsme odpověděli, myslím, snad možná. Jo, určitě. A za to moc děkujeme, vážíme si toho,
Je to krásný, přesně, jako udělali se to, co jsme chtěli, víc vám poděkovat ani nemůžem. Takže to dokonce to je... vypadá, že jste to dokoukali dokonce. Ano, ano. Takže to je několik pozitiv z toho plyne. Dobře, takže to děkujeme samozřejmě, můžete se sdělit, to je hodně špatně větná stavba, můžete nám sdělit něco dalšího zajímavého i k tomuhle z tomu dílu, prostě jestli vás něco pobouřilo, že prostě jste třeba voliči ČSSD, tak se ohraďte. Doufám, že takový lidi nejsou. A teď už nám řekni zajímavou zprávu. Dnes natáčíme podcast a je 8. dubna. Hmm. 8. dubna. Kalendárium. Ano. Jsem si, že docela jako významný den a já jsem si moc jako nedokázal vybrat jednu událost, že jsem to rozdělil na tři. Prvně takový jako nekrolog 8. dubna. Zemřela Margaret Thatcherová, no. Premiérka Velké Británie. Dále umřel třeba Pablo Picasso 8. No, dubna. Pablo. Takže jako, jako na úmrtí, jako jak politický, tak kulturní, to se nám líbí. Takže jestli jako umří, tak duben zatím vypadá docela dobře. Dále, roku 1919... já začnu ještě v historii. Právě to se mi tam líbila ta návaznost. Za Rakouska-Uherska si nemůžu vzpomenout na rok, myslím, že 1876, to bych kecal, ale vraťme se do dob Rakouska-Uherska, tak po 30-letý válce, teda po 100-letý válce, ne, po 30-letý válce, pardon. Takže byl... po nějaký válce, ano. V nějakém roce, každopádně byl rozhodně v Rakousku-Uhersku. Byl, to je informace, ano. O který víme jistě. Ale po 30-letý válce. Byl v Rakousku-Uhersku přijat 8. dubna protestantský patent, který zaručoval protestantům, že teda už tady budou mít jako klidnou půdu pod nohama. Takže to bylo pěkný. A v roce 1919 za první republiky bylo právě 8. dubna otevřena jedna evangelická fakulta Univerzity Karlovy. To se mi tak jako... se chceš vydávat. Ne, naštěstí ne. Ne, já nejsem evangelík, ne. Ale to se mi právě jako... To se mi právě jako líbí. To se mi právě jako líbí ta návaznost, že vlastně jako 8. dubna a tak. Ale pro mě nejvýznamnější událostí, o který jsem nevěděl, je to, že 8. dubna je Mezinárodní den Romů. A ustanovilo se to na 4. kongresu Romů, který byl v Polsku. Ale první kongres byl v Británii, bylo tam asi 30 delegátů jako z celého světa, začalo to fakt jako undergroundově. A právě tady na tomhle kongresu se shodli, že v češtině, ale i v ostatních jazycích je pořád takový rozkol, jestli Rom nebo Cikán. Mnoho, to se řeší, no. Jako všichni, jako teďka už se uctí, když se jako o Romech mluví jako... jako třeba o Aziatech, prostě o tom etniku, tak všichni jako používají Rom, ale znám zase jako pár Romů, co jako mají radši do Cikán, ale právě na tomhle kongresu se shodli, že by se jim mělo říkat Romové. Takže tak. Mm-hmm. Takže ty Romové, co mají rádi, či Cikán, by jsou takový to, taková ta menšina a není to oficiální, oni si to oficiálně má být Rom. Tam taky přijali vlajku, tam taky přijali hymnu a všechno. A ještě s tím spojený je to, že jsem zjistil, kolik kde zhruba žije Romů. A překvapilo mě to, že v Česku je zhruba 250 000 až zhruba 500 000 Romů, ale třeba ve Spojených státech je 1 000 000 Romů. Na Slovensku je odhadem 500 000 až skoro 750 000 Romů. A v Maďarsku, Rumunsku, tam se ty počty jsou kolem 700-800 tisíc. To jsem třeba ve Španělsku, že je víc než 500 000 Romů. Takže tak... Česko a Slovensko jsou jedny z nejvýchodnějších zemí, kde Romové žijou, teda. Ve velkým. Samozřejmě žijou i v Rusku, žijou prostě všude, jsou to normální lidi, můžou žít, kde se jim zachce. Ale jako ty největší skupiny jsou, když budu mluvit o východě, tak jsou jako u nás a na Slovensku a jsou spíš jako jich. Mají rádi jako Itálii, Španělsko, Spojené státy, teda tak to není moc jich, ale takže tak.
A tak ve Spojených státech jich moc není, když je tam milion dohromady, ne? No je tam milion dohromady, ale jako, já, jako když mluvím o Evropě, tak mají rádi jako jich. Jo. Dobře, tak to se sčinil, to ti děkuji to jako, za vzdělání. Osmej duben úplně fascinuje. Tak to jako já jsem se snažil něco prostě zajímavého zjistit a zase se mi to moc prostě nepodařilo. Tak minule takže... jsme měli kurzy, tak ty mě docela zaujaly. Kurzy tě zaujaly, no tak já vlastně dneska, ale já to zase prostě, já to vždycky musím s něčím provázat, jako. Já si ta informace sama o sobě nestačí. Takže já jsem zjistil, prošel jsem si životopis Hany Lipovské. Já vím, že ty jsi tvrdil, že ta osoba...